A začala jsem víc o sobě přemýšlet a hrozně mi pomohlo být i s ostatníma. A že jsme si vlastně povídali o všem, začala jsem víc psát o sobě, že jsem zjistila, že několik let už jsem nepsala, takže tohle mi hrozně pomohlo a jsem ráda, že jsem se tohohle kurzu mohla zúčastnit a děkuju. Mě akademie přinesla velmi uklidňující pocit, že v tom nejsem sama. Děkuju. Mě akademie přinesla nový kamarádky, novou sílu do dalších dní a bojů. A díky moc. Tak mě akademie přinesla spoustu inspirace, krásných kontaktů a těším se, že to je teprve začátek. Já si taky myslím, že nová přátelství a rozhodně spoustu nástrojů a prostředků pro výběr a zvědomění svých cílů. Děkuju. Mě akademie přinesla odvahu a vlastně odvahu říct lidem kolem sebe, že mám postižený dítě a nezastírat to a odvahu být sama sebou a spoustu krásných příležitostí a vůbec krásný jakoby tu podporu těch lidí kolem. Děkuju. Díky akademii jsem získala více odvahy, naděje, nové přátelé a celkově hodně informací.